V neděli 28. července se v Jáchymově uskuteční hraná prohlídka Mlýnské stezky. Vydat se můžete na vycházku po staré výletní stezce, cestovat časem a potkávat zde historické postavy. Návštěvníci nahlédnou do doby dávno minulé a zjistí, kdo slavný je s touto stezkou spojen. Odhaleno bude také tajemství potůčku ve Seřice. Vstupné činí 60 korun a nutná je rezervace předem.